Tak já děkuji předešlému řečníkovi. Já jsem viděla, kdo tady se mnou dneska bude v panelu, proto jsem si dovolila teda tu obrazovou kulisu, ale beru potaz uhlíkovou stopu a příště to vylepším. Já bych si možná navázala, když to máme tady nějaká debata, tak bych navázala tady na předchozího řečníka a já třeba zcela nesouhlasím s tím, že si Česká republika vede v udržitelném rozvoji dobře. Pokud se podívám na stav lesů, pokud se podívám na emise vypuštěné na hlavu, tak mám prostě obavu, že i my máme co dělat. Navíc se prostě nacházíme v těch rozvinutějších zemích a měli bychom dělat víc. Ale je to čistě můj individuální pocit. Já se můžeme se potom pobavit o tom, jak to, já to kde procítím. Zadání bylo přijďte tady do panelu a název tady té besedy cíl udržitelného rozvoje v kontextu regionální politiky, což mě trochu vyděsilo. Protože já pocházím z odboru strategií analýz nově, původně odbor regionální politiky, která má poměrně velkou škálu aktivit, které opravdu jsou řeší udržitelný rozvoj právě v kontextu té regionální politiky. Takže na to, že mám málo času, tak se opravdu zkusím jenom letem světem projít, co my děláme. A doufám, že na to třeba otevřu nějakou debatu, co by vás zajímalo, nebo zase naopak nějaký semínko, nějaký budoucí spolupráce. Protože myslím si, že o některých činnostech, které my tam tvoříme, úplně nevíte. A tak bych vám jenom ráda dala vědět, co se tam u nás děje a jestli vy tam třeba neuvidíte nějakou možnost spolupráce. Takže bych byla ráda, abyste na tuto prezentaci nahlíželi tímto pohledem. Tak, strategická práce, jsem ráda, že to tady téměř každý panelista zmínil. I my máme k tomu, co říct, je to vlastně náplň naší práce. A já bych chtěla jenom chronologicky poukázat na naše tři strategie. Nemám ráda letopočty, jak dříve na univerzitách se přednášelo, člověk to nezapamatuje, nicméně chronologicky 2019, 2020, 2021 byly usnesení vlády schváleny. A já bych chtěla říct, že v tomhletom směru nebo navazujeme na strategický rámec Česká republika 2030, která byla zpracována právě tím participativním způsobem, která prolíná nebo pracuje s SDGs a převádí do toho českého kontextu. Akorát podle mě rozvíjí víc některé konkrétní oblasti. Strategie regionálního rozvoje je opravdu územně zaměřená, bylo to tady všechno zmíněné a možná to zmiňuji i v kontextu, že v listopadu jde na vládu náš nový akční plán v pořadí druhý, který opět přichází. Tam máme vlastně seznam úkolů, které jsou skutečně realizovány. Jsou to konkrétní úkoly, nejsou to jenom obecné fráze typu podpora komunit, podpora kulturních center a podobně. Opravdu to jsou konkrétní úkoly, ať už finanční, ať už legislativní, konkrétní opatření, které se opravdu skutečně plní. Myslím si, že 3/4 opatření z minulého akčního plánu máme úspěšně za sebou. A ten nový akční plán navazuje na to předchozí plus. Jsou tam nově třeba modulární domy pro sociální bydlení nebo dotační titul pro hospodářské a sociálně ohrožených území, kde bychom byli rádi, aby se více dbalo na projektovou přípravu, kvalitní projektovou přípravu a chtěli bychom, aby právě i tato území se na to dokázala připravit. Tou další je právě koncepce rozvoje venkova, která podle mě asi nejvíce kopíruje ten udržitelný pilíř, tedy lidé, společnost, potom tam jsou vlastně strategické sídla a ekonomický pilíř, životní prostředí a potom je tam vlastně ta spolupráce. A tím posledním, to byl teda schválený květen 21, je strategická strategie nebo koncepce Smart Cities, která vlastně má také svůj akční plán 70cc a aktivitami a myslím si, že taktéž rozvíjí udržitelnost svým způsobem a bude probíhat evaluace a budeme se právě jako v definování těch národních politik snažit, aby jsme obsáhli vlastně většinu těch cílů udržitelného rozvoje a dokázali implementovat. A je dobře, že se o tom stále bavíme a že na tom společně pracujeme. Já jsem si říkala, že se tady budeme hodně bavit o místních akčních skupinách a nástroj komunitně vedený rozvoj. Nicméně u nás je další jeden z těch integrovaných nástrojů, což jsou integrované teritoriální investice. A tady udělám, Honzo, něco, co ty nebudeš mít rád. A to je právě ten labeling. Když si myslím, že tady já jsem chtěla být ukázat ty konkrétní příklady, co se prostě tam děje. Kdy vlastně i ta území, ten místní rozvoj je tady budován v rámci těch velkých 13 aglomerací a metropolí a my se snažíme to jako provazovat, takže teď tam nově bude podpora
například školských zařízení, aby se opravdu řešila ta kapacita těch škol a řešilo se to vlastně i s tím, s tou danou lokalitou, která je v zázemí toho velkého města, který na sebe vlastně, jako kdy prostě to území nemusí být zcela konkurenceschopné a zajistit třeba tu obslužnost, služby a podobně. Takže tady vidíte některé konkrétní projekty, které se opravdu v rámci vlastně integrovaných teritoriálních investic dějí. A krom těch jako ekonomických nástrojů té strategické práce, tak určitě se věnujeme i metodickým doporučením právě i v rámci projektů, jako je tento. A my potom na základě nich vypracováme takové menší brožury, které jsou pro obce, a které mají pomoct nebo dopomoci k jejich strategické práci, k nějaké činnosti a možná i reflexi některých problémů, které můžou na tom místním, v tom, těch vlastně daných místech a obcích vznikat. Já jsem si tady dovolila dva odkazy, jednak je to Obce pro, kde zdůrazňujeme invence pro obce, kde je velké množství právě i na základě nějakých odvětví typu životní prostředí si můžete najít a vyhledat možnosti jako nástrojů, které ty obce mají, můžou využít pro to, aby třeba zkvalitnili životní prostředí ve obci. A potom jsem tady strašně dovolila web Území dimenze, kde vlastně to naleznete v dokumentech ve výzkumu, kde zveřejňujeme veškeré vlastně naše metodiky, které jsou tady právě pro ty obce a velmi se těším, až tam vložíme i tady naši společnou metodiku. Tak, co jsem tady chtěla asi možná zdůraznit a úplně ne zcela to souvisí s naší prací a tady na tom slajdu bych chtěla říct, proč tyhle ty projekty typu zvyšování kapacity aktérů právě i v rámci udržitelného rozvoje na místní úrovni je pro nás potřebný, je to, že v Evropě vznikají různý nudge network, což jsou vlastně jakoby šťouchy a síťování. Myslím si, že v rámci, že to není úplně celá pokrytá část České republiky a že se to moc neděje. A myslím si, že tady je ještě hodně bílého místa, kde bychom vlastně mohli navázat spolupráci. Myslím si, že existuje, jako je, ať už je to Danish Nudge Network, nebo existuje jako kniha právě tady těch šťouchů a změn behaviorálních, které řeší právě ty behaviorální změny v chování a nějakých návících těch obyvatel, kde my bychom vlastně mohli dosáhnout velké změny. A vlastně nás to nemusí stát ani jako tolik té energie. Můžou to být SMSky na spotřebu energie do rodiny. Můžeme říct si, že prostě vedlejší rodina má takovouhle spotřebu. Vy máte tak nebo některý rodiny šetří víc, některý míň a můžeme jim krátkýma informacemi. A to vlastně i to digitalizace jako celkově nabízí velké množství možností, co je zlepšovat. Důležité je to fakt jenom promyslet a říct si, jak by to mělo fungovat, co by to mělo dělat a abychom vlastně ty vnitřní hodnoty té společnosti, to, na čem fungujeme, je to i to v nás, máme tam starostlivost, respekt k přírodě a máme tam mnoho vlastností, které by vlastně ten udržitelný rozvoj podporovaly i v té místní komunitě, jenom občas na ně zapomínáme. Takže určitě si myslím, že tady existuje velké pole působnosti, kde veřejná správa může spolupracovat se soukromým sektorem, s maskama a tak dále, jak třeba právě ty komunity vést tady těma šťouchama nebo těma behaviorálníma změnama, které nemusí být finančně nákladní. A právě naopak, já si myslím, že některé ty finanční mechanismy můžou naopak škodit v těchto těch sociálních otázkách a že to je, já jsem se trošku lekla i toho rýžování zlata, to mi teda trošku připomnělo, že právě zase trošku ukazujem právě tu ekonomickou část té motivace, ale nevím, na jakých principech tohle ten projekt to úplně stojí, nicméně myslím si, že lze to dělat i jinak, než pouze právě tou ekonomickou motivací, která mně přijde, že převažuje v současné době. Takže na to a vlastně výuky. Takže myslím si, že tady taky jako existuje dobrá praxe
propojování komunit i v rámci takových národních programů. Pak můžu mluvit o Horizonu 2020, kde Národní síť zdravých měst právě s náma taky spolupracuje a hrozně mě mrzí, že se tam zapojil jenom Liberec. Je to velká škoda, vím, že tam je to síť 100 evropských měst a máme tam Liberec, nicméně určitě to budeme monitorovat, budeme jim držet palce, protože jsme zavázali k tomu, že do 2030 budou klimaticky neutrální, což si myslím, že jako zajímavá iniciativa. Upsali jste, není to tedy jako politické upsání, ale je tam nějaká dohoda, takže doufám, že budeme moct to podpořit a že se třeba v nějaký další výzvě, další misi zapojí mnohem víc měst. Tak. A já jsem teda tady ještě chtěla poukázat na něco, co se teď momentálně dělá v rámci SDGs na Ministerstvu pro místní rozvoj. My vlastně ve spolupráci s Ministerstvem vnitra, s místní agendou 21, s kolegy z MŽP, jsme se sedli za stůl a pokoušeli jsme se lokalizovat SDGs právě na úrovni té obce. Přešli jsme si všech 169 podcílů a řekli jsme si, co by ta obec konkrétně v tom mohla dělat. Dali jsme se dohromady nějaký příklady a pak jsme debatili, jestli má ta obec možnost vůbec ten podcíl nějak ovlivnit nebo ne z té své úrovně. Vyšlo nám z toho, nebo usnesli jsme se na 92 podcílech, což je téměř, nebo je to polovina, všech podcílů SDGs. My teď na to konto budeme mít i veřejnou zakázku, máme v plánu víc analyzovat ten prostor té obecní úrovně a chtěli bychom dát dokupy všechny legislativní a vlastně nebo různé aktivity, činnosti, finanční motivace, která ta obec vlastně může, co může ta obec všechno dělat pro to, aby to ty SDGs naplňovala. Bude to asi kreativní práce, budeme tam do toho se snažit zapojit různé obce na to, aby jsme našli i možnosti, které třeba nejsou úplně zvykem, aby ta obec dělala. Takže jenom tak v krátkosti, určitě jsme se pokusili udělat, abychom vlastně u nás funguje informační systém projektových záměrů, který vlastně združuje všechny projektové záměry všech daných obcí v České republice. Je to vlastně jako zatím dobrovolný nástroj. Ta motivace má být v tom, že když budou žádat obce z národních dotací, tak bude nějaké bodové ohodnocení, ale jedná se o zatím jediné jako motivátor. Takže je to na dobrovolné bázi. Tím, že správci tohoto informačního systému jsou zatím regionální stále konference, tedy krajské regionální stále konference a pomalinku je to vlastně takový ten, jako byl původně národní investiční plán, kam ty obce vlastně ukazují, co mají v plánu dělat, vloží tam ten svůj projektový záměr a my se vlastně z té národní úrovně koukáme, co se chystá v tom území. A na to konto tady my jsme se to snažili propojit, dělali jsme se takový převodník, propojit to s SDGs, aby jsme jako tematicky věděli, na co je to zaměřené. Takže tady jako jasně vidíte, že dominuje SDGs 11, který má někdy kolem, ono to má celkem asi 20 000 projektů zatím. Bude se to ještě, ta báze se bude samozřejmě upgradeovat, budou tam nějaký vylepšováky, ale se všechno chytá, zatím je to v takové pilotní fázi. Nicméně myslím si, že pro nás na národní úrovni, kde je hrozně těžký jakoby vidět, co se děje v tom území, jak se to území ví, je to dobrý nástroj na to, že nás to upozorňuje na to, kam chodí nebo kam mají být zamířeny nejvíc investice. Co mi přijde tristní, je to, že tam je třeba 97 projektů na SDGs 15, což je vůbec jako práce s krajinou, nějaký pozemkový úpravy a podobně. Nic takového jsme tam prakticky nenašli. Hodně se to týká opravy cest, chodníků, infrastruktury, dopravy, ve velké množství kanalizace čovky, které jako i obecně mají největší. Stále se můžeme na to podívat i na ty finance, což je ta malá tabulka, tam vidíš, že 721 miliard je to z těch projektových záměrů. A je vlastně vytyčených na to SDG 14 a opravdu nejméně třeba i na tu energetiku. Tam těch peněz opravdu skutečně to je SDG 7 a čistá energie, takže tam je nějaký 16 miliard, což teda zatím není valný. A uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet, provazovat tahleta databáze, si myslím, že bude jako unikátní nástroj, že se na to vlastně můžeme koukat, co se v tom území děje.
té prezentaci máte odkazy, klidně se můžete na cokoliv zeptat. Dala jsem vám tady QR kód na naší stránce, kde najdete všechny informace o naší činnosti. A já bych teda ještě to uzavřela tím, že děkuji za ten projekt. Pro mě je to opravdu ten Nudge Network v České republice, kde prostě pomocí šťouhů o tom, že se bavíme a ukazujeme si ty dobrou praxi, takže to vlastně přispívá právě k té změně toho chování, třeba i na té místní úrovni a té větší podpoře toho, co moc se nás děje a hlavně učitelnosti. Takže děkuji moc.